Hej, toto, co mám na prstu, je tačmír, který můžeš získat i ty. Jedná se o návleky na prsty proti pocení, které vám go, pomohou vyhrát go. stresující situaci. Drž hlubu járo, teď tu mám řeč já. Hello, návleky si můžete objednat na této stránce za výhodnou cenu, odkaz v popisku videa. Ahoj, já jsem Xero a vítám vás u toho videjka, je mi velikou ctí, že vás můžu přivítat u uh, videjka s uh, takovým úžasným tankem, na který jsem potřeboval otevřít součtu asi třeba jenom 50 beden, uh, aby mi padlo. a samozřejmě řeč o Smasherovi, uh, je to adept na jeden z nejlepších tanků z celé hry, spolu třeba s Death Starou a Anilátorem, s kterým teda bohužel s anihilátorem nemám žádnou epickou bitvu, kterou bych vám ukázal ale e, máme tady Smashera, máme tady bitvu ze streamu z, ně, e, z pár týdnů zpátky. No a já vám říkám, já jsem na tuhle, já, mám, já mám, v této týře nějakých, nevím, přes 100 000 bitev, přes 10 000 hodin. Abych zahrál tady tu bitvu, já jsem potřeboval zúčtovat každou jednu zkušenost, každou jednu vteřinu svýho času strávenou tady na, tu, na touhletou hrou. A říkám vám, větší, větší big brain, víc, víc epickou bytů, víc těžkou, nadřenou, tady na celém YouTube prostě neuvidíte. A e, máme tady takový pěkný matchmaking, kde, kde když, se, když si tak jako prolítneme, co všechno můžeme probít hečkem, tak zjistíme, že kromě smešra a kromě annihilátora, který sice jde, ale blbě, tak úplně všechno. Což je takový docela první důležitý předpoklad, který potřebujete, pokud hrajete smešra, a uh, no, se klasicky na mid, protože uh, to je taková pozice pro metka lajty, uh, tenhle ten stroj zvládne dělat vlastně zvládne zastoupit úplně všechny role. A uh, Amixo. Dobrý, dobrý den, pane Amix. Tak, a uh, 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 myslím si, že se shodneme, že jsem byl prostě lepší než tenhle ten hráč v sedmičkovém techtří francouzským lightu, který uh, chce na baťáka, chce, očividně ho baví light, lighty, baví ho ty mechaniky, spotování, a, ale já jsem byl prostě lepší, protože, protože mám smashera. A pokud to VKčko neujede, tak budu lepší i než to VKčko, ale, ale nebudeme předbíhat. No, tak objevil se anihilátor na druhé straně mapy, ale VKčko vypadá jakože by tak píklo, nepíklo, a dostal jsem tady ránu uh, dozad, takže jsem si řekl, hm, tak, uh, hm, než co budu lepší teďka, hm, budu lepší než kvs -ko, budu lepší než anihilátor, uh, ten anihilátor na mě kouká, takže já tady uh, nabijím ap dávám mu takový krásný roll 732, uh, bírám mu půlku hp a jsem aktuálně dokonce i lepší než anihilátor, uh, Dicker Max mě probil, dal mi ránu, což ještě už není úplně dobrý, protože já už mám jenom 400 HP, to znamená uh, Smasher může být lepší než já uh, Ale, ale, ale Dicker Max je, jako ten tank je skvělý, Max je, myslím si, že jeden jako z fakt uh, Zajímavých tanků, by the way pauzl jsem to v Naprosto godlike chvíle mi přijde Ale, oh, to je fakt epický tohleto No ale prostě je to Dykrmex. Takže... Koliká to byla rána? Třetí? Třetí rána na sedmém týru, 2600 damage. No a uh, zdaleka nekončíme, protože mají na živu ještě uh, pět tanků. Takže... A, Komet, dobrý den. Dorazili jsme ho. Slyšeli jste to? Dorazili jsme ho. A uh, vidím, že jsme teďka vystřelil, takže... Uh, ...mám teďka docela volný pole působnosti. No, objevilo se KVS, který do boku, jak vidíte, není úplně těžký probít hečky. On, on mě bouncnul, tím mi dal čas. A já teda teďka budu asi chtít tří to uh, smash, teda dal jsem mu. Viděli jste, jak dlouho jsem doměřoval? Prostě jsem ten krok nechal stáhnout na úplný minimum. A, a naštěstí, jsem, naštěstí jsem ho teda trefil. Uh, takže... Uh, 4000 damage a pořád mají na ještě spoustu tanků, pořád mají KVS full HP, pořád mají Smashera, který má 900 a Nihilátora, který má 700. Já si teďka fakt musím dát pozor na ty svoje HP, protože by to nebylo dobrý a... Průraz! Průraz, takže... Um, taky klučina v KVS -ku. chce si, chce si, chce si nebo v Xpitu je sedmičku, hraje, hraje tu KVSku, anebo pedí, who knows. A každopádně... Nevím. Proč by někdo dobrovolně expil týry 6 7, když se mu děje tohleto prostě? Proč by někdo, proč by někdo hrál 1375 a expil, expil prostě na bata, když se mu děje tohleto? vás by bavilo v této době expit, jako normální cestou? Jako já na jednu str na, jako druhou stranu mus, jako chápu ty hráče, kteří uh, oceňují, že VG teďka hrozně usnadňuje dostávání se na vysoký týry, protože představa, že bych třeba hrál jako free to play, znamená, že bych musel expit třeba sedmičku 200-300 bitev a dělal se mi tohleto. Já bych jako a to z toho nebyl konečný. Tady jsem teda bohužel umřel, takže uh, nakonec uh, my pět potící drměž nestačilo na výhru. A ale jo, byl to Smasher. Jo, skvělý tank, naprosto úžasný. Doufám, že ho všichni máte. A naštěstí, teda ne naštěstí bohužel. Bohužel jsme tady tu bitvu ještě prohráli. Takže lol. lol. Uh, já nevím. Uh, já jsem si řekl, že, že, udělám takovou, protože asi, asi jste poznali, že tady to videjko bylo dělané s tou uh, dávkou satiry a, a, a sarkazmu a celkově bylo pojmutý tak podobně jako to videjko s Dead Starou, který je jedno z mých nejsledovanějších videů. Vidíte na kanál samozřejmě asi víte, o kterém je řeč, pokud ne, tak vám vyjede vy karta někde tam, pokud na to nezapomenu. A nevím, tenhle tank je prostě kategoricky špatně. Uh, videjka na uh, anihilátora Smasher bych mohl vydávat daily a, a po každý říkat, že to v týře nemá být. Nemá, nemá, nemá to v týře být prostě jako to, co, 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 vám na to říct jako. No. Týpek prostě expil chudák. No. no. Oleg Destroyer. No. no, no. 777, 5500 damage na týru 7. Jsem myslel, že super. Takže tohle by byl Smasher a budu velmi rád, pokud v komentářích uh, rozjedeme nějakou debatu. Já se, se snažím bu, budovat si v těch komentářích jakože zajímavý diskuze, který bych, je, jelikož jsem kontributor, tak by teoreticky můj feedback pak nějakému VG employeemu mohl mít nějakou trošku větší seriozitu než od komunity. Ko. Dřív to tak bylo, uvidím, ale budu moc rád, když rozjedeme nějakou konverzaci, debatu, pokusím se vám na na komentáře odpovídat. Ohledně Smashera, ohledně toho, jak špatně to je, všichni asi víme, jak on špatně to je, takže budu rád za vaše názory. Uh, ani vám nebudu říkat, ať na tohle videjko dáte like, protože ta bitva si like nezaslouží, prostě, prostě ne. Jako, ale, ale opět jsem chtěl vytáhnout téma Smashera a uh, uvidíme. Takže tak, uh, to by bylo asi všechno z tohohle videjka. Mě mm absolutně kompletně by došly slova. toho. Uh, čekne popis videa, kde naleznete všechny odkazy. Discord, Instagram, Touchgear, good like, všechno čekněte. A u nějakého příštího normálního videjka s nějakým normálním tankem, který vyžaduje nějaký umění a skill a víc než dvě mozkové buňky na to, abyste s ním zahrál dobrou bitvu, se vidíme na shledanou. Čus, mějte se zatím.